Dobrý den. Vítejte u prvního dílu pořadu Řemeslo Braňce soudního znalce na střechy Romana Kučery, který se zaměřuje na rozbor a identifikaci vad a defektů v rámci střešních plášťů. Cílem pořadu není podávat detailní návody na opravy, ale spíš upozornit na nejzávažnější chyby a vady, které byly identifikovány během místních šetření a vizuálních prohlídek. Dnes tu máme šikmý střešní plášť rodinného domu s maloformátovou plechovou střešní krytinou od společnosti Dekmetal typ Maxidek. Objednatel místního šetření si dům koupil od realitní kanceláře a pozval si Romana Kučeru kvůli pochybení o správném provedení střešního pláště. Během místního šetření, které dnes uvidíte, bylo nalezeno několik kritických chyb. Za prvé, absence větrané vzduchové mezery pod střešní krytinou. Kritický nedostatek, kde chybí potřebná vzduchová mezera vymezená kontrolatěmi, v tomto případě o výšce minimálně 60 mm. Tato mezera je klíčová pro odvod vlhkosti, teplého vzduchu a prevenci poškození střešního pláště. Navíc nebyl dodržen bezpečný sklon krytiny, který je určen výrobcem. Nezapomeňte stisknout tlačítko pro like, přihlásit se k odběru a zapnout oznámení, abyste byli vždy informováni a nic důležitého vám neuniklo. Za druhé, absence účinného větrání vzduchové vrstvy podstřešního prostoru. Tento problém způsobuje nadměrnou vlhkost a tvorbu plísní na dřevěných prvcích střechy. Efektivním řešením je instalace provětrávaného hřebene a samostatných větracích otvorů v římse střešního pláště. Za třetí, nestandardní provedení maloformátové střešní krytiny. Zjištěny byly chyby jako netěsné větrací komínky a antény, nadměrné použití UV nestabilního těsnicího tmelu, nevhodné klempírské lemování komínu, absence dilatačních lišt na komínovém tělese, použití nekorozivzdorného kotvícího materiálu, nedostatečné kotvení krytiny, přetažené kotevní prvky a nevhodné dělení krytiny úhlovou bruskou, což je nepřípustné. Za čtvrté, neodborné spoje dřevěných prvků střešního pláště. Použití pozinkovaných úhelníků se šroby do sádrokartonu na místo konvexních hřebíků není vhodné a může vést k problému v budoucnosti. Za páté, nestandardně provedená hydrolizační vrstva pod krytinou. Tato vrstva není správně napojena na prostupující a navazující konstrukce, což může způsobit problémy s vodotěsností střešního pláště. Za šesté, výskyt zbytků barvy na střešní krytině. Tento problém může vést k poškození krytiny a zhoršení jejich vlastností. Za sedmé, absence ochranné vrstvy minerální tepelné izolace. Tato vrstva je nezbytná pro ochranu tepelné izolace před profouknutím a prochlazováním. A za osmé, nevzduchotěsné provedení parotěsnicí folie typu N110 standard. Nedostatečná vzduchotěsnost této folie může vést k problému s vlhkostí a tepelnými ztrátami. Na střešním plášti se tady nachází vady a defekty, které nejsou v korespondenci s normami ČSN 7319/1/2, ČSN 7336/10 a s dalšími navazujícími vyhláškami, pravidly a montážními návody výrobců střešních systémů. Bohužel, díky popsaným vadám a defektům je nutné přikročit ke komplexní opravě. Provedení mykologického rozboru hlavních nosných konstrukcí, demontáži celého střešního pláště a montáži nového, včetně navazujících konstrukcí spolu s dalšími kroky. Tímto děkujeme za vaši společnost a těšíme se na vás při další epizodě Řemeslo Braňce. Ať už se pustíte do jakéhokoliv projektu, pamatujte na pečlivost, trpělivost a vážení pro řemeslo. Mějte se krásně a ať se vám daří ve všem, co děláte. Naschledanou. Nezapomeňte stisknout tlačítko pro like, přihlásit se k odběru a zapnout oznámení, abyste byli vždy informováni a nic důležitého vám neuniklo.